Pery, zítra nás už čeká start extraligy Vítkovice. Jak jsi natěšený a co čekáš od Vítkovic? Možná to bude z těch hratelnějších soupeřů, ale určitě se nedá nic podcenit. Body budou určitě důležitý od prvního kola. Já už se těším moc, všichni jsme zpátky v extralize, tak bylo to dlouhá příprava, jsme rádi, že máme za sebou. A teď už začne to zábavnější a k Vítkovicím budou hrát určitě hodně defenzivní hokej, hodně poctivý hokej. A v důrazných soubojích, ale určitě je to tým, který my můžeme porážet a který my potřebujeme dostat pod sebe, takže uděláme všechno pro to, aby jsme získali 3 body zítra. Chomutov už jste si osáhli v posledním přípravném zápase, dopadlo to i vítězně. Jak se tam hraje, jak vám to vyhovuje, jaký je kluziště, jak se tam hraje? Já jsem vždycky měl Chomutově rád, já jsem vždycky hrál dobře, takže já jsem i rád, že vlastně jsme se přestěhovali tam. A mně se tam hraje výborně, nevím jak další kluci, my jsme se potom moc nebavili, že stejně ne, prostě tak to je, nemá smysl se tím nějak zabývat, ale já jsem rád, že hrajeme tam a je tam hezký stadion, nový let byl taky v pohodě, takže a i pro diváky to bude, myslím si, jako dobrá varianta. A znáš někoho z Vítkovic, s kým si třeba napíšeš nebo znáte se osobně, takže si něco řeknete, pozdravíte se a něco takového bude tam pro tebe? Tak pár kluků znám skoro každým týmu, ale tady vlastně tam jsem znal plno kluků, kteří už tam nejsou, takže teď už jakoby jenom pár a teď si tam s někým nepíšu, že za mi toho pana trenéra, tam, pod kterým jsem hrál, takže, ale není tam někdo, s kým se jako hecoval, že všichni už tam odsaď utekli, takže už ne.